VIP zprávy jsou připravené, jsem moc ráda, že vás u nich můžu přivítat. Dobrý večer. I když to v posledních dnech tak nevypadalo, pořád máme léto. Konečně zase můžeme vyrazit na koupaliště a začít se opalovat. Tak jak to udělali misky Jitka Válková a Eva Čerešňáková. I hvězdy mají nárok na nějaké to extravagantní chování. Ovšem to, co předvedl tento týden Gérard Depardieu, už bylo opravdu moc. Slavný francouzský herec se totiž vymočil v letadle, a to přímo v uličce mezi pasažéry. A světe div se, prošlo mu to. Už za pár dní se na obrazovku televize Prima po letní pauze vrátí vaše oblíbené Cesty domů. Herci z tohoto seriálu si právě teď užívají zahradní párty v centru Prahy. A u toho nechybí naše reportérka Andrea Košťálová. Andreo, prozraď nám, už dorazily hlavní hvězdy a naznačili tvůrci, na co se mohou diváci v nové řadě Cest domů těšit? Pár kusů látky a spousta špendlíků. Takový pohled se naskytl nám a hlavně modelce Ivetě Lutovské na první zkoušce jejich svatebních šatů. O tom, že je Zdeňka Volencová-Žádníková po třetí těhotná, jsme vás informovali jako první. Stejně tak jsme vám jako první říkali, že před měsícem porodila. A tak si nemůžeme nechat ujít ani třetí prvenství. Jako první vám Zuzanku Žádníkovou ukážeme. Zpěvačka Iveta Bartošová se stále ukrývá neznámo kde. Celý týden se této kauze věnuje naše reportérka Lenka Špilarová a ani dnes tomu není jinak. My jsme teď s Lenkou ve spojení. Lenko, jaké jsou novinky v tomto ostře sledovaném příběhu? A to je z dnešních VIP zpráv vše. Přeji vám krásný večer a budu se na vás opět těšit zítra. Naviděnou.